Já vás krásně a srdečně vítám opět u dalšího výkladu karet na mém kanálu a pojďme se podívat na intuitivní vzkaz, vzkaz od tvé osoby. Tak nebude definitivně rezonovat s každým z vás, ani nemůže, ale výklad se najde přesně ty, kteří to mají slyšet. Proto častěji vydávám videa, aby si každý výklad mohl najít své, řekněme, jiné publikum, než pořád zacilovat na jednu skupinu z vás. Tak pojďme na to. Vzkaz od tvé osoby. Ups. Máme tady novouní ve vodnáře, v nastadu situaci lásku. Tak a máme tady kartu Věřte v nemožné. Tak a celková energie karet je, od čeho se potřebuješ odpoutat. Tak doufám, že karty jdou vidět. Tak, pojďme tarot. Tak, máme tady eso mečů. Máme tady pětku pohárů. Máme tady stařenu disků. Máme tady devítku disků. Máme tady dvojku pohárů. Fíha. A máme tady kartu Spravedlnost. Tak dobré. Tak. Tak já karty trošku takhle dám, ať to jde vidět. Rozhodné. Velice rozhodné období. Tak vzkaz od tvé osoby. Tak, já cítím jednu věc. A já cítím, že vy a vaše osoba a vy jste obklopeni určitým prostě zklamáním z vaší osoby. A protože vy už nevěříte, nebo máte pocit, že vlastně činy a chování vaší osoby vás nutí věřit, vás nutí opravdu věřit, že mezi váma to je už nějakým způsobem prostě ztracené. Že už se to nikdy nezmění, že vás vlastně ten partner nebo ta osoba jakoby nemá ráda, protože kdyby ano, nebyly by ty věci pořád dokola. A vy byste se potom necítili takhle. A vy v tomhle vztahu opravdu silně cítíte. Já cítím jednu věc, že vy dva máte tady mezi sebou velice zvláštní jako spojení. A protože vy cítíte oba dva, a vy i vaše osoba, vy cítíte úplně všechno. Ale problémem tohohle spojení je to, že vy si příliš nepamatujete ty vy si pamatujete zkušenosti, ale nepamatujete si detaily. Nepamatujete si kolikrát i detaily, ale pamatujete si perfektně, jak jste to prostě cítili. Jak jste to vyloženě opravdu jako cítili nebo prožívali. Ten pocit, tu intenzitu, řekněme různých prostě zkušeností, ať už hezké, anebo zlé. Vaše osoba taktéž. Vaše osoba prostě taktéž. Ta osoba cítí všechno, ale také si nepamatuje detaily. Jo, také si opravdu nepamatuje detaily. Jen ty zkušenosti, a které vy jste jakoby procítili společně. Ale je to potom to třeba vypadá tak, že já jsem, že ty máš na mě opravdu silný efekt. Všechno, co já s tebou prožívám, dobré i zlé. Ale jakoby nedokážete si vybavit opravdu různé detaily. Jo? A to je to samé i pro toho druhého člověka. Protože on s vámi dokáže velice silně prožívat jakoukoliv prostě zkušenost, kterou ten člověk s vámi zažil. Ale také si nepamatuje ty detaily. A pak to vypadá, že to, co vy prožijete spolu negativního, tak
vy si už ani třeba nepamatujete, jo, co k tomu třeba vedlo, nebo jaké konkrétní slova byly použity, ale vy cítíte třeba zklamání nebo opravdu silnou intenzitu, jo, zklamání, bolest, rozhořčení. Ale jak říkám, nepamatujete si ty detaily, co k tomu třeba vedlo. A to je to stejné na u vaší osobe. A ta osoba ví, že něco tam bylo, že tam jsou různé prostě spouštěče, ale ten člověk si už zpětně ani tolik nepamatuje, co vám ten člověk třeba řekl. Jo? Nepamatuje si ty detaily. Jo? A tak někdy kolik mezi váma může být ohromný rozpor, protože vy to samozřejmě cítíte. Vy si nemusíte tak v hlavě jako vzpomenout, jo? Ale pro vás je nejvíc důležitá emoční inteligence. To znamená, že vy si dokážete pěkně zapamatovat prostřednictvím emoce. Ano, to sakra třeba bolelo. A to je jediné, co si pamatuju, že jsem v té chvíli byla třeba extrémně zklamaná, když jsme měli nějakou určitou konverzaci nebo komunikaci, jo, nebo něco takového. A to stejné má i ten partner, protože ten partner vám může opravdu něco říct, něco udělat, ale on si potom zpětně nemusí vůbec pamatovat. A může to kolikrát opravdu jako zlehčovat, protože si nemusí ani pamatovat, protože oba dva si nepamatujete. A ten partner si nepamatuje, že mohl opravdu použít tady tyhle slova, nebo brát to v té chvíli tímhle tónem, říct tyto věci. A pak vy cítíte obrovskou intenzitu a ten člověk má potom jako pocit, že tak nic se nestalo, protože ten člověk si opravdu nepamatuje, jo, co přesně v ten den, když jste měli cokoliv, třeba řekl nebo udělal. Jo, protože vy to můžete cítit extrémně hodně a ten člověk to může zlehčovat, protože si v podstatě zpětně ani nebude pamatovat nebo neuvědomuje si tu váhu, protože si to nepamatuje. Ten člověk na to velice rychle zapomíná. Jo, ale vy máte opravdu jako poměrně silné pouto, akorát cítím, že vás už to nebaví. Jo, protože vy máte opravdu ty emoce silné a vy si vždycky prostě pamatujete těmi emocemi. A to, co já cítím, je, že vaše osoba by vám vzkázala jednu zásadní věc. A vaše osoba by vám vzkázala, já tě mám rád, já tě mám více než rád, ale prosím, dej mi více času. A já cítím, že s tou kartou spravedlnosti, kdyby tady nebyla ta karta spravedlnosti, a tak bych řekla, že to jsou prostě nějaké jako prázdné řeče. Jo, že to jsou opravdu nějaký prázdný řeči, kdy se opravdu jako extra nic nemění. Ale karta spravedlnosti mě nějakým způsobem jako přesvědčila. A přesvědčila mě, protože karta spravedlnosti je velice rozhodná. A jde velice napřímo. A já cítím, že s kartou spravedlnosti ten člověk opravdu, nebo ta vaše osoba, skutečně potřebuje čas. Potřebuje čas srovnat si za prvé priority a hodnoty, ale potřebuje si v sobě opravdu udělat na mnoha úrovních mega pořádek. Opravdu mega pořádek. Protože já cítím tohle, ten člověk si opravdu uvědomuje, ano, já toho člověka mám rád. Jo, mám ho víc než rád. A jako jsem si vědomý toho, že takhle to dokola pořád jakoby nejde. Jo, on cítí ten člověk, že vy se už odpojujete. Jo, ale jako, že tam stále jako byste. A ten člověk, nebo ta vaše osoba prostě chce čas, protože se bude brzy dostávat do velice rozhodného období. Už tady nemůže prostě utíkat, jo, už tady nemůže nějakým způsobem, jo, přeskakovat, hrát nějaké kličky, jo, nebo něco prostě takového, to už prostě nejde. To znamená, že je to jako kdyby tohohle člověka něco aktivovalo nebo něco probudilo, jo, kdy ten člověk vás bude žádat o více času. Prosím, já tě mám rád, já tě miluju, ale prosím, dej mi více času. A věř mi, že to bude prostě jiné. Jo, uvidíš, že to mezi náma bude prostě jiné. Jo, nebude to, jak to bylo prostě jako doteďka. Jo, takže cítím, že vás vaše osoba prostě požádá o více času a vyjádří i ty emoce. Jo, a cítím, jako by fakt říkala, hele, mám tě moc rád, miluju tě,
ale prosím, dej mi více času. Já se na to potřebuji prostě připravit, já se potřebuji věci prostě dát do pořádku a uvidí, že to bude prostě jiné. A jak říkám, kdyby tady nebyla ta karta spravedlnosti, pochybovala bych, jo, že ty úmysly tohohle člověka, že jsou jakoby naplněné nebo myšleny vážně, ta karta spravedlnosti tomu dává takovou jako striktnost a to, že je v tom opravdu určitá nebo víceméně serióznost. Jo, takže vás tento člověk nebo vás tato osoba nejenom, že vám zkusí vyjádřit ty pocity, které má, vyjádří vám své pocity, ale zároveň bude chtít opravdu více času. Protože ten člověk opravdu vstupuje do určité serióznosti s vámi a uvědomuje si, že je tam určitý bordel. Jo, že je tam určitý bordel, který je nutný opravdu fakt vyčistit. Protože v tomhle bordelu pomyslném, a to nikdy mezi váma prostě dobré nebude. A teď si to ten člověk může opravdu v tom rozhodném období uvědomovat, že pokud on v podstatě nebo ona nevyčistí tyto věci, a tak vy nemáte šanci, a řekněme, mít ten život nebo mít tuto vazbu, vztah opravdu korektně v pořádku. Jo? Takže až přijde vlastně tady tenhle jakoby návrh, jo, mám tě rád, miluju tě, dej mi prostě jako čas. A tak vy o tom budete neskutečně prostě pochybovat. Prostě ať chci ti věřit, protože vás ty slova samozřejmě pohledí jako na duši. Jo, to je přesně to, co jsem chtěla jako slyšet. Ale prostě já si nemůžu pomoct, já ti prostě už nevěřím. Já mu prostě tomu člověku nebo té vaší osobě vůbec nebudete chtít věřit. Protože ty emoce budou tak silné, opravdu tak silné, jo, a ta indicie je, že než tenhle výklad dojde k naplnění, tak ten člověk vás před tímhle výkladem mohl neskutečně prostě zklamat nebo neskutečně zranit, jo, co vás opravdu jako hodilo do opravdu silné energie, jo, kdy opět si nemusíte tolik pamatovat ty detaily, ale pamatujete si sakra, jak jste se cítili. Jak to na vás prostě dolehlo a jaké zklamání jste prostě vůči té vaší osobě prostě cítili. Jo? A teď, když vlastně po nějaké chvíli ten člověk bude prostě přicházet a řekne, hele, já tě miluju, já tě mám rád, dej mi prosím čas, já si to všechno potřebuju jako ujasnit, já to všechno potřebuju dát jako do pořádku, tak vy mu prostě už věřit nebudete. Jo? Budete si říct, a to budu mít dřív šedivý vlasy. Jo, než ty to prostě jako napravíš. Jo, vyloženě ta stařená disku. Jo, to budu víc prostě šedivá, než ty to prostě změníš. Prostě já ti nevěřím. Jo, já ti nevěřím. A já to řeknu takhle. Vy máte právo tomuhle člověku třeba nevěřit. Ale já to řeknu takhle. Úplně to nezavrhujte. Ale taky zůstaňte opravdu v této úrovni pasivní. Pokud vám ten člověk v rámci tohohle výkladu řekne, já tě miluju, já tě mám rád, dej mi prosím více času, tak řekněte maximálně, víte co, víš co, OK, dělej jak umíš, ale já se budu už jenom koukat. A pokud, a teď je to všechno opravdu na tobě, protože to rozhodné období, jak říkám, to není pasivní karta, to vůbec není a pasivní karta, je to karta spravedlnosti. To znamená, že ten člověk vstupuje do velice silného rozhodného období, kde opravdu musí nějakým způsobem buď sám sebe změnit a opravdu si udělat ten pořádek v hlavě, nebo vás ten člověk bude muset nechat opravdu bude vás muset prostě nechat jít. Definitivně. Jo? Protože karta spravedlnost je rozhodné období. Buď teď, nebo nikdy. Jo, a ten člověk si to možná opravdu začíná silně uvědomovat, že ty energie nabývají na určité serióznosti. Jo, a proto to rozhodné období je časově omezeno. To není nekonečná energie, je to časově opravdu omezeno. A s tímhle časovým limitem a on bude opravdu dělat, nebo ona bude dělat opravdu jako seriózní kroky. Jo, k tomu, aby buď s vámi napravil ten pořádek, a prostě byl ve vztahu tak, jak se patří, nebo aby vás nechal kompletně jít a prostě nehrál žádný hry a dal prostor a
aby netvořil ten člověk novou karmu s vámi. Jo? Takže to rozhodné období začíná právě teď. Hodiny opravdu tikají, není moc času. Jo? Necítím, že tam toho času je hodně. Ale jak říkám, ten člověk teď začne hodně uvažovat seriózně a buď on skutečně prokáže, nebo ona, že to opravdu ten čas potřebuje k tomu, aby dělal ty kroky vůči vám, aby je udělal správně, nebo aby bral ty věci seriózně, ale nechal vás být, abyste vy měli prostor se postavit znovu na nohy. Ale ten člověk odejde z vašeho života a přestane hrát hry. Přestane si s vámi nějakým způsobem zahrávat. A ten člověk není zlý. On si s vámi nezahrává. Ale to, jaký přístup nebo postoj má k tomu vztahu, vám ubližuje. Protože vy stále čekáte. Vy stále čekáte. A ten člověk je neskutečně opravdu pasivní. A proto přišlo toto rozhodné období. A jak říkám, ať přijde ten člověk s tím návrhem, kývněte, jo, a buďte prostě ve své energii, jenom se opravdu koukejte. Jo, protože to rozhodné období má časový limit. Tady jsou už jenom v podstatě teď jenom ty energie, které vlastně aktivují to, jak se ten člověk zachová. Ten člověk se musí prostě zachovat správně. Takže tak či tak. Jo? Mé správné rozhodnutí nebo moje správná nebo dobrá karma je to, že konečně odstraňuji věci, které nám brání v tom vztahu. Což někdy může být i charakter toho člověka nebo vlastnosti tohohle člověka a snažím se to dělat správně. Ale také je to ta energie, kdy chápu, že není správné vůči tobě, jo, tě natahovat, jo, nebo prostě mít bordel v hlavě, mít bordel třeba v životě, jo, a tím pádem já tě samozřejmě trápím. A tím pádem, jo, já jsem si vědom toho, že některé věci nemůžu prostě opravit. Ale tím pádem já tě nechci zasahovat, jo, tím, že já budu pasivní a ty budeš čekat na moji aktivitu. A proto to je třeba nechám jít. Takže obě ty volby, které tam prostě budou v tom rozhodném období, budou proto, aby se ten člověk k vám zachoval správně, jak karmicky, tak i vztahově. Jo? Takže vnímám, že ten člověk vás opravdu požádá o více času. Že vám řekne, jak to k vám má a je to upřímné. Somaču říká, že to, že vám řekne, mám tě skutečně rád nebo miluju tě, z SMEčů ten člověk nelže. Jo, ale taky vidíme, že ten člověk je v určitém směru opravdu zablokovaný a on se potřebuje odpoutat. Jo, on se fakt potřebuje ten člověk jako odpoutat. Odpoutat se od těch věcí, které jeho blokují, aby vás miloval správně. Jo, nebo se odpoutat od těch věcí, kdy on nemůže být tím člověkem, kterého vy potřebujete, abyste mohla být šťastná. Nebo abyste mohli být prostě šťastní. Takže, jak říkám, buď půjde 100% do vašeho života a bude tam 100% tedy celý, nebo z toho vašeho života tou jednou nohou úplně vypadne, aby vy jste měli prostor dávat si ten život také do pořádku. Jo, a to tam v podstatě bude. Tak. No, takže už to nechte jen na této osobě. Tam může opravdu to rozhodné období, to znamená, že v podstatě nechte pracovat to rozhodné karmické období. Tak máme tady kartu ANO. Správné načasování. Nevzdávejte to. Zeptejte se svých andělů. Velké šťastné změny. Jo, jak říkám, ať se ten člověk rozhodne jakkoliv. A tak pořád ty změny jsou nastavené opravdu pro vás, ale i pro toho člověka. Abyste
když už se nemůžete milovat správně, abyste si neubližovali. Tak, a to byl dnešní intuitivní výklad karet. A já se budu těšit zase na další video.